dum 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 dum. Dámy a pánové, ahoj. Já jsem Petr a posloucháte podcast Všechno nebo nic. Podcast crowdfundingové jedničky na českém trhu HitHit.cz, který vysíláme z Magenta Experience Center. HitHit slaví 9. narozeniny a my vám zde chceme představovat zajímavé lidi, kteří na HitHitu buď měli kampaň, nebo mají ke crowdfundingu obecně blízko. Tisíce lidí už získali skrz HitHit peníze. Nahráli díky tomu desku, natočili film, postavili divadlo, vydali knížku, rozjeli podnikání nebo ho zachránili v lockdownu. Náš dnešní host i díky HitHitu natočil úspěšné filmy, ale na kontě jich má za svou kariéru už spoustu. Vít Klusák, filmový režisér. Ahoj a děkuju, že jsi přišel. Ahoj, no, děkuju za pozvání. Jsem zvědavý, o čem všem budeme mluvit. Úplně o všem. Jsi nasadil takový herecký projev, ty máš nějaký herecký vzdělání? Nemám, ale dělám dubbing, tak asi to už je taková nemoc povolání. Mě to zaskočilo, doufám, že nebudu vedle toho znít příliš civilně. Vůbec, máme nastavený mikrofon, neboj. No, já bych chtěl začít rokem 2004, kdy ty si natočil dokument Český sen. A to byl dokument vlastně o fiktivním supermarketu, kde jste udělali v podstatě takovou celostátní kampaň na produkt, který neexistoval. A mě by zajímalo, jestli je možný něco takového zopakovat teďka v roce 2021, v době internetu po 20 letech, je možný jakoby to zopakovat nějak? Český sen se to jmenuje, my jsme to dělali s Filipem Remundou, s mým kámošem a kolegou, se kterým máme i filmovou produkci, ve které vlastně děláme především dokumentární filmy. A myslím si, že by to nešlo zopakovat z jednoho prostého důvodu, že dneska už máme sociální sítě a všechny ty klevety a všechno se to prostě hrozně rychle provalí, prozradí. My když jsme dělali s Filipem Český sen, tak v tom realizačním týmu bylo několik desítek lidí, možná potom v tom finále třeba 200-300 a obávám se, že by to prostě strašně rychle prosáklo, nebo by bylo daleko snazší ověřovat. My jsme museli trousit takový různý, že jo, polopravdy a výmysly, aby jsme prostě zakryli ten skutečný záměr, protože jsme potřebovali, aby to prasklo až v ten den 31. května 2003, kdy jsme měli grand opening v Letňanech. A měli jsme tam kulisu 10x100 metrů, která ani v nejbujnějším snu, ani v nejbujnějším českém snu nevypadalo jako hypermarket, ale lidi, kteří čekali na parkovišti, řekl bych tak 300 metrů opodál, tak tomu stejně věřili, protože ta reklama byla prostě silnější. Hlavně, co je v televizi, je pravda, že jo? A když se přestřihla páska, tak ty lidi se rozeběhli. A to čelo toho bylo tam, potom ČTK zveřejnil, že v průběhu toho dne se tam nacházelo až 5000 koupěchtivých zákazníků. A když to čelo toho průvodu tam doběhlo, tak asi 100 lidí někdo vykřik, tak to nejspíš bude podzemní supermarket a nejspíš hledali nějaký poklop. Jo. Tak jenom jak jsme takhle osvěžil paměť s tímhletím projektem, myslím si, že by nebyl přenositelný do současnosti z těchto důvodů, že prostě ten koloběh těch informací strašně zrychlil především vlivem Twitteru a tak dále. Já myslím, že prostě novináři by na to daleko rychleji přišli, protože my jsme, že jo, do toho museli mít zapojený různý tiskárny a ty agentury, ale ten svět toho marketingu nebyl propojený těma sítěma. No já se vlastně se divím, že to neprasklo. Vy jste to rozjeli teda toho v tom květnu 2003 a ten film měl premiéru přesně po roce. Přesně tak, no. Co se dělo v tom mezidobí? Jako byly nějaký žaloby nebo jako řešilo se to nějak? Nebo lidi už věděli, že to je jako, že natáčíš dokument o tom? No my jsme to ještě dotáčeli, protože jsme některé věci věděli, že vlastně nemůžeme natočit před tím otevřením, že by právě jsme ohrožovali ten mystifikační rámec toho projektu.
Stříhali jsme to, podle mě se zavřel ten foťák. To vypadá, že se rozloučil. Jsme přišli o vizuální záznam. Tak, přesně tak, podle mě baterka, já jsem si říkal, co to tady cvaklo a budeme si něco tak dělat. Tak já nevím, asi to můžeš... jako stopne. No jasně. A to by měl hodně nějak... Půjdu za produkci. Dobrý, a pokračujeme. Tak druhý take. Super. Foťák se nám vypnul, tak pokračujeme. Tak jedem. Ty jsi říkal, že ten film měl premiéru, nebo tak ještě jednou, sorry. Vy jste to spustili, ten supermarket fiktivní, v roce 2003. Na konci května. Ano, a ten film měl premiéru přesně v rok pozdějc. Tak co se dělo v tom mezidobí? No, museli jsme především dodělat ten film, taky jsme ho ještě dotáčeli. Ve střižně jsme s tím strávili spoustu času, protože my jsme si odnesli do střižně asi 120 hodin materiálu, dělali jsme z toho 90-minutový celovečerák. Taky se komponovala hudba, nahrávala se symfoniáky, my jsme chtěli, aby to mělo ten reklamní háv, aby to byl takový dokumentární blockbuster. Taky a to všechno bylo vidět v tom dokumentu, vlastně, jak to vzniká, ta kampaň. A jsme si taky plnili trochu sny, protože to byl náš absolventský film na FAMU. A chystala se distribuce. Ono jako vlastně uvést film stojí taky dost práce a energie. Že ta představa, že prostě se to nějak jako sestřihá a někdo to nějak tam přilepí titulky, ono to dá docela dost práce. Jo. Třeba titulky, závěrečné titulky Českého snu mají asi 5,5 minuty. Takže než se odladí všechny překlepy a zkomulený jména, než všechny dotčené společnosti se vyjádří, jestli to logo je tak, jak ho tam chtějí vidět, tak to je docela proces. No a jak ti to vůbec napadlo natočit něco takového? My jsme to vymysleli s Filipem Romundou, to je opravdu jako společný 50-50 projekt a ten začátek i ta vstupní idea je taky taková společná. Já jsem Filipovi vyprávěl, že můj kamarád Petr Lorenz na koleni s Krištofem Kinterou před lety, kdy si dávno udělali takovou akci, že vyrobili plakátky, které na černo umisťovali v tramvajích, tam se ty reklamy daly jako takhle podstrčit. A tvářili se, že někde blízko evropský se otevírá nový supermarket nebo hypermarket Giga Diga, že tam bude Michal David a Lucka Bílá. A byl to takový jejich vtípek, kdy na to místo potom umístili nástěnku a tam dali velký nápis Jděte radši do lesa. A byl to prostě happening umělecký. Ale nebyla z něj ani žádná dokumentace, jenom to tak jako mezi náma kámošema kolovalo, že Petr s Krištofem tohle udělali. A já, když jsem se seznámil s Filipem Romundou, který byl na FAMU o jeden nebo dva roky vejš, a byl to pro mě takový jako už prostě jako zkušený spolužák, tak jsme si nějak povídali a já jsem mu tohle vyprávěl a on mi říkal, čeveče, teď to je film, teď to je námět na film. A já jsem říkal, to máš vlastně pravdu. No a tak jsme si jako dali ruku na to, že s tím něco uděláme a skutečně do roka jsme sedli, napsali budový scénář a ku podivu jsme s ním uspěli jak v České televizi, tak u Rady fondu. A toho kinofondu, co podporuje. No to asi nebyla levná záležitost, že jo, natočit tohle. No nebyla. Ten film stál 19 milionů. Což na absolventský film není málo. No, to je tak to pochopitelně. A tak ona, ta částka je trochu zkreslená tím, že je tam započteno, co všechno se nám podařilo domluvit takřka zadarmo, respektive jako bartrově, tím, že my jsme měli celou tu síť pražských Citylightů, to bylo 3x600 Citylightů jsme měli. A pochopitelně, že ta společnost Jean-Claude Deco po nás nechtěla za to miliony, ale bylo tam, museli jsme se dohodnout, že odpovídajícím způsobem ukážeme, že jejich plochy, že v tom filmu vlastně ukážeme, jak jejich plochy neuvěřitelně zabírají. Jo. Takže my jsme točili antireklamní film, ale těm reklamním společnostem jsme v tom filmu dělali reklamu, protože jsme ukazovali, že dokážou zpropagovat i produkt, který ve skutečnosti neexistuje. Celá ta věc,
takhle jako honila svůj vlastní ocas. Jasný, jasný. Ale tím, že to tam ukazujem, tak myslím, že je to vlastně, že to není nějak jakoby schovaný, že se k tomu doznáváme v tom samotném tvaru, tak je to, myslím, docela čistý. No a to ti v podstatě úplně nastartovalo kariéru, že jo, tenhle film. Já jsem dokonce v zajímavostech jsem četl, že to chválil i Václav Havel, ten film. To nám udělalo velkou radost. On skutečně v nějakém pořadu Frekvence 1, teď jenom jak jsi to řekl, tak jsem si to... Mluvil někde o tom, v rádiu. Mluvil o tom, že byl v kině a že ho to nesmírně zaujalo. Hmm. No, tak... A asi to mělo úspěch i v zahraničí. Ano, ten český sen obletěl, troufám si tvrdit, celý svět, dokonce byl prostě v kinech v Americe, Británii, Maďarsku, Francii, my máme všechny ty plakáty, každá ta země si udělala svůj, třeba Francouzi si udělali kreslený, takový jako komiksový plakát, jak lidi běžejí s košíkama po louce. A americký plakát, tam zase chtěli naše ksichty, tak použili fotku Jadrana Šetlíka, to zase to udělali takový, jakoby, takřka jako politický, že prostě ty dva manažeři a mezi náma je to logo. A bylo to v televizích po celém světě, mám dojem, že jsme to nedávno kvůli nějaký prezentaci nechávali spočítat, že to bylo asi v 35 televizích. Hezky. To je hodně slušný. No, další film, na který bych se chtěl zeptat, tak to je Matrix AB. To je dobrý skok. Což, je to velký skok, ale ten film, vy jste natáčeli Andreje Babiše několik měsíců, sledovali jste ho v rámci nějaký kampaně, že jo? A tam je zajímavá scéna vlastně na začátku i na konci toho filmu, že vy mu ten film pouštíte. A on na konci toho filmu řekne, že to byl podraz. A jaký, super, jaký? On řekne super podraz, pán Klusák. Pán Klusák, ano. Gratulujem. No a... Já to bym proto, že jsem tu větu nechal dát na plagát. Tak proto... Jo, to tam byla. Takže no, to na plagát. Ale jako to chtělo mít docela odvahu, ne? Takhle jako neschovávat se a... pustit mu to a říct, tak se mě zeptejte, co si o tom myslíte. To vzniklo tak, že my když jsme, já jsem Andreje Babiše oslovil někdy podle mě v druhý půlce roku 2014. A byla to teda strašně zvláštní schůzka, protože on mi nejdřív neodpovídal na maily ani SMSky, já jsem si sehnal takovýho to číslo, co koluje mezi novinářema. A potom je náhle pípla zpráva MF, datum a hodina. Uh-huh. To jsem říkal, co to jako je. A pochopil jsem, že ministerstvo financí. A to nebylo to žádný dobrý den, naschledanou nic, přijďte, uvidíme. A nechal mě docela dlouho čekat. Čekal jsem. Oni mě, ta sekretářka, taková vysoká, hezká holka mě uvedla do nějaký místnosti, kde byl balkón. Já jsem koukal do těch zahrad, které jsou ve vnitrobloku ministerstva financí. Uh-huh. A on mě nechal asi 40 minut čekat. A tak já už jsem se tak nudil a zároveň trochu jsem byl jako v trémě, jako co na mě vybalí tenhle ten zvláštní chlapík. Tak jsem šel na ten balkón a pozoroval jsem tu zahradu. A on vstoupil do místnosti a řekl, no tak co chcete, nezdržujte. A já jsem se na něj otočil a řekl jsem, to si děláte legraci, takhle spolu budeme mluvit. A on úplně neuvěřitelně skrotnul, protože asi jako překvapilo, že jsem se nějak nerozčást a nezačal se omlouvat. Jo. A řekl, no tak pardon, tak dobrý den, Babiš, a jsem říkal, dobrý den, Klusák, tak si na to sednem. No a tak jsem mu vysvětlil svůj pohled na věc s tím, že vlastně trochu nevím, co si o něm myslet a že tím, jak říká, že je úplně svěží. A to jsi mu přiznal, jako to no jsi mu řekl. No to jsem mu dokonce napsal i v tom průvodním mailu, že jako... že tím, že o sobě říká, že je svěží vítr, že jako přichází tu politiku, která je totálně jako propletená, mafiánsky, klientelisticky, jakože on to tam přichází konečně ten Augiášův chlív jako vymést, takže to je pochopitelně zajímavý a že si představuju, že když to teda, jestli to myslí doopravdy, takže se u toho nechá naprosto bez nějaký cenzury natáčet. On říkal, na co byste teda potřeboval? Já jsem říkal, no já bych potřeboval od vás vědět, jestli doopravdy
do toho půjdete jako upřímně, jestli mě necháte bejt u těch schůzek a jednání a jak to ministerstvo jako poznáváte a ty úředníky, jak prostě jim říkáte, že vy to budete dělat jinak. Říkal, no tak jo, nechám. A já jsem říkal, no a nemohli bychom udělat nějakou prověrku, že bych si třeba následující 14 dnů z vašeho jako diáře, pochopitelně z pracovních věcí, vybral pár termínů, třeba 4-5, a že bych chodil zatím sám, abych si udělal představu, co všechno budeme moc natáčet a v kterých, jakých prostředích a s jakýma lidma a jak vy vlastně jako vystupujete a jestli to... A on říkal, jo, klidně, Aneška. A zavolal tu sekretářku, tak ta byla jako milá, hodná, jo, on se obklopoval lidma, který se chovali úplně jinak než on sám. A řekl, přineste diář, Klusák si něco vybere. No tak já jsem si něco vybral a skutečně jsem mohl kamkoliv. A bylo to teda neuvěřitelný, protože Andrej Babiš neustále někoho pomlouval, někomu nadával, vyhazoval lidi, křičel, práskal dveřma, byl jako vlastně... Ne, nebyl mi teda sympatický, ale byl jako hrozně jako autentický, přirozený a působil, že opravdu to chce jako tam probudit a dělat jinak, ale zároveň furt trousil, na koho ví, jaký kompro a co všechno. No, jako bylo to takový polomafiánský. A já jsem řekl, super, tak vám věřím, tak pustíme se do natáčení. Vrátil jsem se asi za 2 týdny se štábem, už jsem to i v České televizi jsem to představil, tam trošku jako obraceli oči v sloup, že to bude, aby to nedopadlo jako reklama na Babiše. Dostal jsem prostě uvolněné prostředky, aby jsme ho mohli 10 natáčecích dnů sledovat. No a najednou nešlo nic. Nešlo vůbec nic. Tu poradu, kterou jsem, když jsem byl sám, mohl absolvovat celou a vidět ho, jak prostě všechny seřve do kuličky, tak po minutě natáčení řekl Klusák ven. Takhle s náma jednal. Najednou nešlo nic, on nás různě z toho vyhazoval, instruoval ochranku, aby třeba naschvál vrážela do kameramana. Tohle se konkrétně... Jako fakt, jo? No, tohle se konkrétně dělo v Uherském Hradišti, kam jel na nějaký slavnosti. Říkal, netočte mě, bude to vypadat, že jsem nějaká celebrita, přitom kolem něho byl věnec 8 fotografů a lidi si s ním... To si pamatuju, to bylo v nějakým, na Moravě někde, že jo, v tom městě. No. A vlastně já jsem všechny ty jeho intervence a jako snahy to natáčení bořit do toho filmu nenastřihal, jenom některý, jo. Ale to bylo permanentně, on prostě furt hlídal, co přesně točíme, tohle, na co míříme. Takže postupem času mě nezbylo, než začít používat různý finty, typu, že jsem třeba kameru postavil na stativ a zapnul jsem to a šel jsem prostě jako si dát kafe. Ta kamera mířila někam do prostoru a takhle jsme odchytali docela dost věcí. Takovýmhle způsobem, nebo jsem se tvářil, že na stativu utahuju nožem nějaký šroub a že vlastně dělám něco, že... Protože jsem viděl, jak vždycky po očku si mě kontroluje, jestli teda může mluvit... Projevit tu svoji tvář. Mluvit doopravdy nebo ne. Tak kdyby to někoho zajímalo, a ten film se dá najít na internetu. Je to na YouTube. No, a myslím si, že i v archivu České televize v tom mají vysílání. Matrix AB se to jmenuje. Tak třeba ta scéna s maďarským velvyslancem, který mu tam říká, jak zařídí tajnou schůzku s Orbánem, tak ta je zrovna takhle pokoutně natočená, že kamera se nějak opírala o nějaký sloup a vypadalo to, že vůbec nefunguje. No, a tak. Takže jsme začali ty momenty takhle krásno a ty ses mě ptala na něco jiného. Po 4 dnech natáčení on si mě zavolal do kanceláře a řekl, pane Klusáku, já jsem si vás trošku nechal proklepnout a lidé blízcí vašemu okolí, jo, jenom si všimni tyhle ty estébácké formulace, mi sdělili, že to nebude v můj prospěch, že prostě se snažíte natočit kritickou věc a já jsem říkal, ale pane ministře, nezlobte se, ale já jsem vám to říkal celou dobu, že to je jako film, který vzniká pod Českou televizí, musí to být naprosto nezávislý. On říkal, buď to budu moc jako mít poslední slovo a cokoliv vystřihnout, prostě totální autorizaci, nebo končíme.
No a na to konto, tak já jsem řekl, já si myslím, že to není možný, vy si to pletete s autoportrétem, on říkal, to mě vůbec nezajímá. Já jsem říkal, já jako přece si mě nechcete najmout, abyste si potom udělal film, jak jste skvělej. No. Takhle jsme se dohadovali. A potom jsem mu řekl, tak víte co, uděláme to takhle. Až to vznikne, tak budete první divák. A pustíme vám to v nějakém kině a natočíme vás, jak na to koukáte a můžeme se prostě pobavit o tom, jestli se vám to líbí nebo ne, ale tu samotnou... Můžete to okomentovat prostě no, na přesně konci. Přesně tak. Tu samotnou autorizaci učiníme možná součástí toho filmu. Nějak jsem to tak jakoby... Jo, a on prostě, co jsem si říkal, to mi řekne, jako jste zešílil prostě. To, on řekl, no tak jo, ale dejte mi to písemně. No tak já jsem mu to sepsal, takhle, jak ti to popisuju. Přinesem to a on vytáhl nějakou složku, jak se vždycky říká, že má ty složky, tak on je složku skutečně kutáka, má a řekl, dobře, tak jo. A vůbec si to na to nepodíval. Tam bylo slovo od slova napsáno, že ta autorizace proběhne tímhle způsobem. No, potom jsme to teda udělali. A to ve filmu vůbec není, protože to já už jsem, to už by se na mě nevešlo. Ten jeho tým, protože on tam všechny ty svoje PR-isty a asistenty povolal, tak když ten film skončil a on pochopil, že to teda není reklama na Babiše, tak on začal strašně nadávat. To ve filmu vidíme. Mm. A my jsme to točili, že jo, já se s ním dohaduju a asi po čtvrt hodině ty jeho lidi začali neuvěřitelně řvát, jak to, že to natáčíme. Jako a já říkám, ale jako to si děláte legra, takhle oni fungujou, jo. Teď tady celou dobu jsou tři kamery, teď jste, pan ministr přicházel do kina, byl natáčený, teď takhle to bylo domluvený před půl rokem, takhle to má písemně. Oni, ne, to nikdo neřekl, že to je prostě podvod, kde se tady ty kamery vzaly, jako neuvěřitelná šikana, jo. A tak jenom v tomhle duchu probíhalo celé to natáčení. A já jsem, že jo, my jsme zaznamenali tenhle ten jeho hysterák v kyně Mat. Ale už se to zas vyplo. No to je, ale to už začíná. Já myslím, že to možná necháme být a půjdeme asi jenom audio, už nás protože viděli, už nás viděli lidi, my, že jo, tak my už nic, posluchači už... teďka máte, extra je to jenom pro vás a lidi na YouTube neuvidějí nic. Přesně tak, protože no, my to už je kvůli tomu Babišovi líp určitě, vypadat nebudeme. To už asi ne, to už budeme teďka jenom víc pocený a tak. No... A v té mezeře mezi touhle projekcí a než to šlo na obrazovku, tak mi začaly chodit z takových mailů jako jan.novák99@email. Jasně. Vzkazy typu dej si ty hajzle bacha na eskalátorech, aby náhodou do tebe nikdo nešťouh. A jsem si říkal, aha. No to tak... jsem se chtěl zeptat právě, asi nejste kamarádi, že jo, s Babišem teďka. No, a jestli na tebe nepřišel finančák nebo nějaký výhrůžky. Ale je to naprosto neuvěřitelný. Já zase proto, abych kryl ty dobrý duše, kterými to prozradili, tak on se o něco v tomhle smyslu pokusil. Fakt jo. A co mě fascinuje, tak to udělal osobně. A já se omluvám, že budu mlžit, jo, ale já tím chráním identitu úředníků, kterými prostě, no prostě se mi ozvali nějaký úředníci, který mi dali najevo, že on osobně zvednul telefon a snažil se prostě zjistit, v jaký kondici je naše produkce a jestli to tamhle a jestli... Jestli prostě... A to bylo ještě před vydáním toho filmu, jako že se snažil, aby to nevyšlo, ten film? Přiznám se, že... Myslím si, že to bylo ještě předtím, než to šlo do té televize, protože ta jeho parta na mě vyvíjela silný tlak, aby z toho filmu především zmizely scény s panem Bohumírem Radou, což je ten soukromý zemědělec, jasně, který... velmi silně dokládá, jakým způsobem Babiš budoval svoje impérium pomocí těch různých jako šikanátorských a poloilegálních praktik, protože panu Radovi on vlastně jeho biznis sebral dost, to je
to je na 4 hodiny vyprávění. To je hlavní motiv toho dokumentu vlastně, ale je to tam, je to, protože v té době to byl jediný člověk vlastně z biznesu, který byl ochoten promluvit o těch jeho praktikách. Protože Agrofert jako není postavený na poctivým podnikatelským záměru a to je prostě, že za A je to ukradený Petrimex, a za B je to ty ostatní třeba Kostelecký uzeniny a tyhle ty společnosti, ty všechny byly jako spolikaný takovým žraločím velmi hraničním způsobem, myslím si, že možná, že by se dalo říkat jako nelegálním. No, napadá mě, ty se s Babišem viděl vlastně na té Větruši, že jo, to bylo v září? Když oni tam spouštěli tu kampaň. To bylo někdy v září. A ty jsi tam byl s jeho synem, s Andrejem mladším. A my jsme byli v Ústí nad Labem úplně jako... A jak to právě bylo tam? Nebo vy jste tam byli na obědě, si říkal, a úplně jako to bylo na náhodu? To jako nebylo dopředu plánovaný? Hele, já vím, že to je, že mi to jako takřka nikdo nevěří, dokonce i moje žena, když jsme se z toho Ústí vraceli, tak mi volala a říkala mi, hele, jako to bys mi řekl, ne? Já jsem říkal, pro boha, jasně, že bych ti to řekl. Já jsem říkal jsem jí do telefonu, hele, to je neuvěřitelný, prostě my jsme šli na jídlo a tam jako v tom zadním traktu za tím hotelem bylo jako, to bylo vlastně jenom pro novináře, ale bylo tam docela dost novinářů a byla to jako startovní, já nevím, tisková konference tý volební kampaně parlamentní. No, to bylo tak, já jsem v té době znal Andreje Babiše mladšího 3 neděle, možná měsíc, protože jsem ho někdy z kraje, v srpnu jsem ho oslovil přes Twitter, jestli by jsme si mohli dát kafe, že mám takovej filmový nápad. A ten filmový nápad spočíval v tom, že už jsem druhým rokem jako dopodrobna sledoval tu jeho kauzu a různě jsem si k tomu dělal poznámky, jak putoval na ten Krym a co se kolem něho dělo. A chtěl jsem mu prostě navrhnout, jestli by nebyl ochotný se bavit o tom, že by jsme spolupracovali na scénáři hraného filmu. Že ten jeho příběh, protože podle mě ten příběh začíná v době, kdy on se vrací z Ameriky, kde vystudoval tu leteckou školu, to bylo někdy přelom let 2011-12, až do toho roku, já nevím, 2019, 18, kdy se zase ukryl v Ženevě, že jo, tam, jak ho tam Sabina Slonková s Jiřím Kubíkem, což jsou okolnosti, já jsem u toho byl, protože jsme to s Filipem režírovali, to málo kdo ví. Aha, ale ta reportáž, jak byl Andrej Babiš mladší objeven, tak tam já jsem měl jako s Filipem Romdou, jsme měli na starost ten filmový tvar. A to bylo to, jak otevřel ty dveře a bylo to v tom bytě. No. Takže to je jako, proto můj interes o ten příběh trvá už delší dobu, protože jsem připodepsaný i pod touhle reportáží. A on mi odepsal, že se rád potká a že slaví narozeniny v takovém menším kruhu přátel a jestli bych tam jako se zastavil. A mě to teda se moc nechtělo. Protože jsem si říkal, já s ním chci mít úplně jako seriózní prostě pohovor o tom, jestli bych chtěl spolupracovat na tom filmovém příběhu. Ale zase mi bylo blbý odmítnout někoho, kdo říká, přijďte na moje narozky, že jo. Zvlášť někdo, o kom jsem věděl, že byl jako v takové sociální izolaci. Takže jsem na to kejvnul, tam pochopitelně nějaký kámoši to fotili, že jo. Takže ty fotky hnedka vyběhly, takže jako jasně, protože tam byl Pavel Novotný, že jo. Byla tam paní Stehlíková, paní doktorka Stehlíková. Když jsem se jí ptal, co tam dělá, tak říkala, že vzhledem k tomu, že je vlastně psychiatrině Andrej, takže jako ho chce vidět, jak jako se chová ve společnosti. No a tam jsem se vedle něho vyskyt. A já jsem mu na té oslavě řekl, že pojďme se potkat a bavit o tom mém nápadu, na to tady není prostor. A kdybyste náhodou Andrej něco potřeboval, pochopil jsem, že bydlíme blízko sebe, klidně se ozvěte. No a on se skutečně asi za 14 dnů ozval, že by potřeboval zavést do Ústí nad Labem. Ale chtěl, abych ho zavezl
na Univerzitu Purkinjeho, kde měl schůzku s klinickým psychologem, s panem Fischerem. A že prostě, že si to nechává vypracovat nějaký posudky, protože mu strašně vadí, jak se o něm mluví jako o šílenci, že si prostě sám sehnal lékaře, který mu vypracují posudky, který budou mít nějakou právní relevanci. A já jsem říkal, jo, tak jako můžeme jet. A já jsem říkal, to je docela dobrá příležitost, protože my jsme se mezi tím viděli asi dvakrát u kafe a bavili jsme se o tom filmu. Já jsem říkal, tak aspoň po cestě. A bylo to skvělý, protože on mi pouštěl písničky ze Spotify, který má rád. A dokonce mi, když jsme dojížděli do toho Ústí, pouštěl písničky, který měl v dětství rád jeho táta. No, a to bylo celá zajímavý, co má rád Babiš za písničky. Zajímavý, byly to takový jako našláplý trochu disco pop hity. A Andrej mi říkal, že to jako táta říkal, že to vždycky, že mu to jako dodávalo energii, že třeba když šel na nějaký obchodní jednání, takže si pustil prostě nějaký, já nevím, jako, teď abych něco, to byl nějaký 80-kový věci, jo. Abych to to si tady nevymýšlel. No a takže jsme v tom, to auto byla trochu jiná příležitost, než sedět v kavárně, že jo. No a on odešel na tu univerzitu, tam říkal mi, že ale neví, jako kolik času to bude, jestli mi nevadí, že to je, jako, že mi to utratí většinu dne. Já jsem říkal, v pohodě, já jsem si vyblokoval celý den. A on skutečně asi po dvou hodinách se ozval, že, a byl v takový hrozně dobrý náladě. A že naznačoval, že vyplňoval nějaký testy, ale že i na počítači, a že to jsou nějaký jako snad evropský jako certifikovaný testy, které ukazují jako tu osobnostní mapu, a že sice výsledky teprve se budou zpracovávat, ale že mu ten psycholog naznačil, že tak jako zběžně vidí, že to dopadlo docela dobře. A že a Andrej byl v takovém dobrém rozpoložení. V té době my už jsme si tykali, a on říká, tak jedeme na Prahu. A říkal mi, já se ti byl takový hrozně slušný. On říkal, já se hrozně omlouvám, že jsem musel čekat. Já jsem říkal, ne, v pohodě, já jsem si vzal počítač. Pracoval jsem, já jsem mezi tím byl v centru Ústí v nějaký kavárně. A on říká, tak jedem na Prahu. A já jsem říkal, hele, ale nedáme si něco k jídlu? A on říkal, koupíme na nějaký benzínce. A já jsem říkal, to je hnusný všechno. Já tě vezmu na skvělý místo. To bylo úplně, jako takhle mě to napadlo, protože jsem tu Větruši znal, my jsme tam točili Ano šéfe se Zdeňkem Polárem. A nikoliv, že tam by se realizoval ten díl, ale to byl díl o učňáku a ty studenty kuchařství jsme potom vzali na Větruši, aby viděli tu pořádnou, ten pořádný. Já si to pamatuju, promiň, že do toho skáču, no, to byl ten hrníček, kluk, že? No, s tím hrníčkem, dal jsem to do jiného hrníčku. No, to režíroval Martin Dušek, to byl Martinův díl, ale já jsem byl producent a byl jsem tam jeden natáčecí den, jsem s ním byl v Ústí, znal jsem Větruši, věděl jsem, že to tam je super. Jsem říkal, já tě vezmu, on říkal, já nechci tady, ještě mi říkal Andrej, já nechci to místo, je takový hnusný. Jsem říkal, no to právě je místo, který je za A trošku jiný a za B uvidíš celý to město jak na dlani, protože to je na kopci a uvidíš, že to Ústí vlastně je mnohem hezčí, jako než když tady prostě stojíš jako někde na periferii. No a musel jsem ho trochu překecávat, jo. Protože občas mi někdo říká, to on vás zmanipuloval, on moc dobře věděl, že tam otce má a proto vás tam jako ne, on vůbec, já jsem ho musel trochu přemlouvat, aby to. A on v té době zásadně si dával pouze polévky, protože chtěl zhubnout. Takže proto ta slavná věta, že jsme přijeli na polévku, protože jasně. Andrej v té době nikdy, co jsem ho zažil, vždycky si dával polívku. A když jsme třeba seděli 5 hodin, protože jsme se bavili dlouho, tak on si na začátku toho setkání dal polívku a na konci. A tak jsme jeli na polívku, no a když jsme tam přijeli, tak tam byli všude policajti. A já ještě jsem jednomu tomu policajtovi jsem říkal, tady je nějaký policejní kongres, ne? A on mi ten policajt říkal, ne, není to policejní akce, ale nic víc neřekl. A říkal, zahrádka je uzavřená, tam vůbec nesmíte. My jsme šli do toho hotelu, no a na té recepci ten recepční nás poznal.
nejdřív řekl, ježišmarja, vy jste v síti, že jo, jako, a já říkám, no jasně, a já jsem říkal, co se tady děje, proč jsou tady všude ty policajti. On říkal, no tady je hnutí ANO. A Andrej si sundal respirátor, říká, cože? To musel být šok. No a on říká, ježišmarja, vy jste mladý Babiš, říká ten kluk na té recepci. A já tak říkám, to nás všechny vyhodějí teď. A já říkám, jako chcete nám naznačit, že tady je jako i pan otec? A on říkal, no, ono to už jako končilo, buď jel, nebo tam ještě je. A Andrej říká, no tak tam jdem. A já jsem ho jako krotil, já jsem říkal, hele, aby to nebylo v afektu, jako seš si jistý? A on říkal, jo, on má dneska narozeniny, a já, cože? No, a já mu jdu popřát k narozeninám. No a bylo. No. A bylo to. A šel tam, no jenomže, a já jsem říkal, Andrej, hele, já možná, to je jako tvoje akce, jako protože ty, jestli tam nakráčíme spolu, tak všichni řeknou, že jsem tě přivedl za ruku. A on říká, ale podívej se, kolik je tady lidí, jako přece mě tam nenecháš jít samotnýho. A tato věta na mě udělala dojem. A my jsme ale, jak ten policajt nám řekl, že to je zavřený, tak my jsme jako museli překonat několikerou, což bylo vtipný, protože ten Andrej šel s takovou sebejistotou a tý první ochrance, který tam byla páska, oni nám stáli v cestě, tak on se podíval těm chlapům, a to byly opravdu ty pistolníci v těch oblecích, on se jim podíval do očí a říká, na tuhle akci já pozvánku nepotřebuju. A ty chlapi se mají rozestoupili. Jako, on to řekl s takovou, jako já jsem měl pocit, že prostě jim došlo jako, hele, tohle je rodinná věc, tady do toho se motat. Asi si představovali, že tam syn premiéra bude jako se s ním přetahovat, tak radši prostě šli s cestou. No jasně, to chápu. A ještě mě zajímá poslední věc k Babišovi a pak už jdem radši od toho. A ty jsi v nějakým příbuzenským vztahu s Markem Prchalem, že jo? No Marek je manžel sestry mé ženy, to znamená... A, to je složitý. My jsme se teďka, no je to hrozně jednoduchý, no tak co to je, jak se to říká, ježišmarja. No to vůbec nevím, manžel sestry mé, no tak když mají, no tak moje žena má ségru, no. A on si vzal ségru mojí manžel, no, my jsme se s Marekou teďka vzali, protože, no je to švagr. Je to švagr. Protože teď už ano, protože my jsme se s Marekou nedávno vzali. A vídáte se nějak? Letech. Gratuluju, hezky. Děkujem. My s Markem od jistého momentu se záměrně jako nevídáme. Jsme do té doby, ta rodina se docela potkávala a vídali jsme se, ale mě už prostě lezlo na nervy, že on neustále tvrdí, že už to jako ukončuje to angažmá tam. Což nikdo ho do toho nenutil, ale tohle to tvrdil, a když jsem pochopil, že to je taková jenom jako zastírací manévr, tak jsem mu napsal otevřený dopis přes Facebook, protože Facebook je jeho to jsem čet, vím. A od toho momentu toho dopisu... Čím to skončilo? Jako? Se spolu nebylo, protože mě to připadá... My jsme do té doby se jakoby docela živě bavili, hádali, přeli, jako já jsem byl jako ochotný se o tom bavit, jo, ne. Ale pochopil jsem, že on se mnou že se mnou nemluví na rovinu, tak co si budu povídat s někým, kdo jako vlastně kecá. No, pojďme od tohohle tématu a dostaneme se pomalinku k Hit-Hitu. Tvůj první projekt na Hit-Hitu, tak to byl film Svět podle Daliborka v roce 2017, který já teda mám strašně rád. Jak to popsat? To je dokumentární portrét neonacisty? Tak nějak jako... My tomu říkáme to... něžného neonacisty. Něžného neonacisty. Čím se snažíme tam jako vypíchnout jistou ambivalenci, protože Dalibor podle mě není jako skutečný neonacista. On jako... To je taková jeho maska a snaha, jak ze sebe udělat chlapáka. No, on mi říkal, že se stal náckem tehdy, když mu zlomila srdce holka, se kterou... která ho nejdřív zbalila a měl s ní několik rande a hrozně se do ní zamiloval, a ona potom se ukázalo, že má ještě jinýho chlapíka,
a z minuty na minutu mu řekla, že ten vztah končí, a on mi říkal, že byl tak nešťastný, že přemýšlel, co udělat, a takže se rozhodl, že se zatvrdí. A že do té doby byl spíš skinhead a že v té době toho trápení se rozhodl, že se bude radikalizovat. No, ono je to celý takový zvláštní, protože ten Daliborek říká tam strašné věci, že jo, strašné názory, ale přitom divák s ním trošku soucítí, nebo jakože je mi to blbý říct, že to je sympatická postava, ale opravdu, jak říkáš, to něžnej neonacista, tak on je takový jako dobrák v podstatě, je to tam vidět. To jsem strašně rád, že tohle to čteš a vidíš, no. A jak jsi na něho narazil, na toho Daliborka? Jsem ho našel na YouTube. Jo, on měl ty videa na YouTube, takže ty jsi ho zkontaktoval. Já jsem nějakým klikáním najednou, jak vpravo se ti ukazujou, jak ti to nabízí ty další videa, tak tam byl nějaký chlapík s vystřelovacím obuškem. Tak jsem na to kliknul a já jsem si myslel, že to je nějaký herec, který jako paroduje nácky, protože to v sobě mělo takový to švejkovství, jakože se to tváří nějak, ale ve skutečnosti to je vlastně podrejvavý, že to podrejvá to, co to jakoby propaguje. Jo. A já jsem si říkal, kdo to je? No a napsal jsem mu, že, protože v titulcích tohoto videa bylo uvedeno, že to je created by Destructor 666. A já jsem pod tímhletím legračním nicknamem našel další kanál YouTube-ovej a vyrolovalo se na mě asi 200 videí. A já jsem přes ty videa, a to byly videa včetně toho takových jako deníkových, nebo takový divný videoklipy, nebo takový jako inzitní horory, kdy se různě podřezával v koupelně a polejval se kečupem, nebo prostě třeba podřezával svoji vlastní mámu, která mu v tom taky jako vystupovala. To tam i bylo v tom dokumentu pak, víte, něco takového. No, my jsme vlastně některé ty videa jsme vlastně jako buď znova nějak, točili, jasně. Nebo že jsme jakoby vlastně jim dodělávali making of. No a já jsem díky tomu nepřebernému množství těch jeho jako videovzkazů proniknul do toho světa. Napsal jsem mu, že jestli bychom se mohli potkat, a on mi napsal, že jo, ale asi za 3 dny mi napsal, že o tom přemýšlel, že jsem určitě tajný policajt a že ani náhodou. A mě nezbylo, protože mě to hrozně, a zablokoval si mě. A teď nebyl vůbec, a já jsem nevěděl, odkud ten chlapík je, nic. To on, co jsme si nestihli říct. Já na ní neměl žádný kontakt. A jenom jsem z jednoho toho videa byl patrný, že to musí být někde Olomouc Prostějov. To je zbytečně detailní proč, ale to jsem tušil, jo. A ty města jsou od sebe 20 kilometrů, jo. Tak jsem se prostě do toho, řekl jsem si, že začnu Prostějovem. Jsem se tam vydal a vytiskl jsem si jeho fotku na A4 a chodil jsem po hospodách. A nikdo ho neznal. Nikdo. A když jsem to asi po 8 hodinách chtěl vzdát, tak v jedné té hospodě, kde mi všichni říkali, toho jsme v životě neviděli, tak já jsem si stoupnul do prostřed té hospody a zvolal jsem, jo, vůbec nevím, jak mi to napadlo, jeho otec byl řecko-římský zápasník. Protože to jsem zase věděl z jiného videa, kdy on udělal takový jako tribut na toho tátu, který byl ten otec byl asi o 40 let starší než maminka, tam byl obrovský věkový rozdíl. A v té hospodě se otočil takový chlap s obrovskýma tlapama a říká, no, já jsem v mládí dělal řecko-římský zápas. Jak se jmenoval? A já říkám, jak se jmenoval? Adolf Krupička. A on říká, no, tak to byl můj kámoš Adolf. A řek mi, kde si myslí, že ty lidi bydlejí. A tam oni nebydleli, ale jo. To je jako, ale navedlo mě to do další, on mi řekl, že tam je najdu, tam vůbec v tom místě nebyli, ale poblíž byla hospoda a tam mi řekli, ať jdu do další hospody. A v týže je paní, která ví všechno. A ta paní mě nasměrovala na nějakou adresu a tam jsem našel někoho, kdo už věděl, kdyby. Jako byla to jako strašně komplikovaná cesta. Vlastně kdyby nebylo toho výkřiku,
tak já už bych prostě sednul do auta a odjel. No a já jsem skončil před nějakým panelákem a tam skutečně to jméno bylo na zvonku. No zazvonil jsem, ale nikdo neotevřel. A tak jsem odešel, znova se vrací motiv polévky, odešel jsem na polévku, po hodině jsem se vrátil. Doprovázela mě ještě Hanka Čápová z Respektu, se kterou jsme v té době občas dělali nějaké společné věci. A my jsme spolu ten den byli v Ostravě a po cestě zpátky jsme se stavili v tom Prostějově. A tak jsme s tou Hankou se vrátili před ten panelák a znova jsme zazvonili a nic. A tak já jsem se znova jsem použil techniku a vstoupil jsem si před ten panelák a zakřičel jsem: Dalibore, jste doma? A on vylez, otevřelo se okno. A on vylez na to a říká: tady furt zvoníte. Já jsem říkal: no a proč neotevřete? Já jsem si myslel, že jste policajt. A já jsem říkal: ne, já nejsem žádný policajt. My tady s kolegyní jsme ty dokumentaristi. Hmm. A on říkal: no, policajt by tady asi nekřičel, tak já jdu dolů. No. To takhle, dobrý. Takže to bylo, jako bylo, jo, že vlastně, když mi někdo říká, nevěřím vám, že jste potkal náhodou starého Babiše v Ústí nad Labem na Větruši. Já jsem v životě zažil jako vícero náhod, člověk jim taky musí umět jít naproti. Jo. A právě proto mi to přijde úplně jako komický, že, nebo spíš smutný, komický asi ne, že prostě lidi nezažívají náhody, protože ty jsou, ty do života můžou přinést ty nejzajímavější okamžiky. A pro tebe je asi hodně důležitá v těch filmech nebo dokumentech, co točíš, vizuální stránka. Protože no určitě, já jsem studovaný fotograf. Tak. Jasně. No já si pamatuju právě, když jsem s kámošem se koukal na toho Daliborka, tak na to koukáme 20 minut a po těch 20 minutách ten kámoš říká: hele, on tam má všude zlatý řez. Tak jsme se na to zaměřili a ty v každém záběru, ale úplně v každém máš zlatý řez. Říkám, co je to jako v dokumentu ještě? Jako no. Je to pro tebe hodně důležitý, veď? Musíš to mít jako... Hele, ale to je taky velká zásluha Adama Kruliše, který stál za kamerou, což je můj velký kamarád a nejbližší spolupracovník a myslím si, že strašně skvělý kameraman, hrozně jako přemýšlivý. My jsme prostě si v případě toho Daliborka jsme si vytvořili celou řadu, a to se mi hrozně líbí, že jste to našli. My jsme si vytvořili... No jako jak to jednou vlastně, vidíš, tak pak si už to nejde přehlídnout. Pravidla. My jsme jako pro ten styl, že si pamatuju, jak jsme seděli s Adamem a vlastně Adam vyslovil takovou trošku jako podivnou větu. Říká, hele, to musí být takový nacistický kompoziční styl. Jo. Tam je ještě jedna věc, všimni si, když jsou svislice, jo, tak vždycky jsou jakoby souběžně s tím obrazem. Tam nikdy není jakoby, tam nikdy se nic nekácí. Vždycky jasně. Prostě je, jakože to jsou vlastně, jako kdyby jsme tu realitu, je to takový vlastně jako divadelní pohled trochu, že s tím zdůrazněme. A je to všechno jako přísně to zařezává. Kromě toho, že tam pracujeme se zlatým řezem, tak taky ještě v každém záběru je něco přesně na středu. Protože jsme si řekli, že jakoby ten střed je ta muška tohohle, jo, jakoby takhle, toho zaměřovače. Jasně. A takže v tomhle filmu je, že jsme třeba udělali, že když jsme točili dva lidi, jak si povídají, tak na ten střed jsme třeba postavili vázičku a tu kytku dali tak, aby byla úplně přesně. A vždycky jsme do toho středu něco jakoby umístili, jo. A ono to vytváří takovou, až jako si člověk říká, to je jaký divný, to je jaký celý takový jako nastražený a to byl trochu záměr. No ale to, co oni tam říkají, jak se chovají, to je naprosto autentický, jo. Což pochopit, ty jsi to říkal v nějakém takovém rozhovoru, že... To diváky mate, jo. Jak jsme jasně, to vlastně, ale že ty jsi to někde slyšel, nebo tohle, a pak jsi jim řekl, hele, můžete prosím tady no, jako přehrát tu scénu, co se stala před několika dny. To bych řekl, že je třeba pětina scén. Jasně. Ale jasně. A některý takhle začali, že třeba, já jsem se tam vrátil po dvou měsících a říkám, Dalibore, tak co se dělo od minula? On říká, no, co by se dělo, nic se nedělo, žiju furt stejně. Říkám, počkej, tak něco. Říká, strašně jsem se pohádal s mámou, protože dada. Já říkám, no a jak to bylo a kde jste byli a to? A říkám, hele, tak já bych to asi potřeboval, protože to jako je důležitý moment. To bydlíš u mámy ve 40, že jo.
No a mám řekl, jo, tak já vám to klidně předvedu. No a oni se nejdřív to tak jako začali předvádět, no ale tím, že ten spor nebyl ukončený, tak na to úplně zapomněli a začali se zase znova hádat, jo. My jsme tam jenom stáli a já jsem říkal, dobrý. Oni, no ne, žádný dobrý, prostě a teď prostě. A takže my jsme nechali běžet kameru. A takže ty situace někdy jako jsme je takhle nahodili, ale tak to za A je naprosto běžná rekonstrukční, reinscenační metoda a za B ono to díky tomu člověk může zachytit momenty, které by mu unikly, protože nemůže s těma lidma tam žít 24 hodin denně. A změnilo mu to nějak život, tomu Daliborkovi? Hele, já si troufám tvrdit, anebo protože jsem s Daliborem v kontaktu a občas si napíšeme, teď už jsme asi čtvrt roku si nic nenapsali, ale jinak film už je, že jo, venku 5 let, nebo 4, 5 let, tak jsme vlastně jako vždycky si párkrát do roka jsme si jako psali, nebo jsme si zavolali. A on se prostě denacifikoval, no, on celý ten pokoj, všechny ty propriety vyházel. Myslím si, že dílem, protože kolem premiéry, která byla v Karlových Varech na festivalu, tak se bál, aby mu tam nezazvonili policajti. Čímž naše spolupráce začala, tak se bál, aby to tím i neskončilo. A dílem, protože si myslím, že jsme ho dost ovlivnili. Ona velmi zásadní postava toho štábu byla Mariana Stránská, která mi vlastně dělala ten výtvarný obal toho filmu, protože ona je scenografka, ale vlastně se mnou spolupracovala i na tom scénáři, že jsme tam jezdili spolu, povídali jsme si s ním a vnášela do toho ten ženský element. A Mariana, její pradědeček byl sokol, který byl internovaný v Osvětimi, protože sokolové, to se málo ví, ale oni stavěli ten osvětimský tábor, ty koňský maštale, kde potom, že naprosto nedůstojně byly ty vězňové jako ubytovaný na těch palandách, tak to s tím pomáhali i český sokolové. A pravděpodobně by nepřežili, kdyby Hitler, to je taková nějaká zvláštní moment, on na svoje narozeniny udělal takovou jako mini amnestii a ty český sokoly pustil. Aha. A díky tomu ten pradědeček přežil. No a tohleto my jsme postupem času Daliborovi pochopitelně řekli, že v tváří tvář vidí někoho, jehož příbuzenstvo málem. Jako. A tyhle ty momenty jako pochopitelně, že na něj měli vliv. Velmi silný. No. Já si myslím, že tím, jak jsem ho vzal do Osvětimi, že jsme ho zavezli, dali jsme mu možnost mluvit s paní Liškovou, která to přežila, která tam byla asi ve 14 letech. Já jsem na něm viděl, on není z kamene, jo. Já jsem na něm viděl, že tuhle zkušenost, který jsme ho vystavili, takže se jako velmi výrazně propsala. On to vlastně popíral, viď? Jako, že... To on to, no tak ty, logicky, protože nechtělo se mu jako otočit na obrtlíku, jo. Ale tím, že my jsme s ním dohromady točili asi 45 dní, tak já jsem viděl, že to setkání s náma, protože my jsme jako, je to i parta kámošů, já jakoby točím s lidma, se kterými se přátelím a on viděl, že to jsou všechno fajn lidi, ale že všichni mají úplně jiný pohled na uprchlíky než on. Jo, my jsme vlastně celou dobu toho natáčení s ním mluvili, tam je důležitý zdůraznit, on než mi kejvnul na to, jestli do toho půjdeme, tak si pochopitelně celou moji filmografii a rozhovory všechno si zkontroloval. A před natáčením mi říkal, mám dojem, že v té době mi ještě vykal, jo, že jsme ještě nepotykali, tak mi říkal, vy jste zasranej sluníčkář. A až mi to tady jednou jako převezmem, tak vy budete první, kdo bude viset na lampě. No, já jsem říkal, začátek. No, jsem říkal, Dalibore, to je jako, děkuju, tak a kdy začneme točit? Pojďme dál. Jenom chci říct, ta představa, protože někdo si myslí, že jakože my jsme mu tajili, co si doopravdy myslíme a že to pochopil až na konci v Osvětimi, tak je pochopitelně jako lichá, jo, on moc dobře věděl, co děláme, kdo jsme, jak o věcech přemýšlíme. U toho natáčení se tomu člověk nevyhne. Stejně jako Babiš
po 4 natáčecích dnech přišel s tím, že člověk blízké mému okolí, jo. Takže to je, jo, ta představa, že ten dokumentarista hraje nějakou falešnou hru a ty lidi vodí jako za nos a potom jako nadzvedne oponu a to je představa někoho, kdo vůbec netuší, jak blízký vztah mezi filmařem nebo reportérem a tím, o kom vzniká ten dokument, se zaplete za tu dobu, za ty 2 roky, že jo, my jsme si, on věděl všechno o mý rodině a tak dále. No, druhý projekt na Hit-Hitu, co jsi měl, tak to bylo V síti, už legendární film. Kdyby náhodou někdo o tom filmu neslyšel, tak je to dokumentární film o zneužívání dětí na internetu. Asi je jako zbytečný ptát se, proč jste chtěli natočit takovýhle film. To téma je celospolečenský problém. Ale mě by zajímalo, jak tě napadla ta forma toho dokumentu. Ty 3 dětské pokojíčky a kontaktování takhle těch predátorů. V síti jsme si vymysleli s Bárou Chalupovou. Já musím vždycky dodávat ty druhý autory, protože mě vlastně dost baví dělat něco ve dvojici. A s Bárou jsme, když před náma stál tenhle ten úkol se s tím tématem nějak popasovat, tak nám velmi záhy došlo, že nemáme šanci nahlédnout do dětského pokoje, když se to tam doopravdy děje, když dochází ke zneužívání dítěte prostřednictvím online nástrojů. A od tohle byla ta jednoduchá myšlenka, že si to dětství, že si ten pokoj, včetně toho dítěte, musíme vlastně vyrobit. A tak jsme, si pamatuju, že když nás tohle napadlo, tak jsme si začali vyhledávat holky v prváku na Damu, jak vypadají. A byli jsme překvapení, protože ty fotky, že jo, se dají normálně jako dohledat, že opravdu jsme si řekli, tyjo, tadyhle tu holku, kdybychom odlíčili, tak to bude vypadat, že je jako 13, 14. A oslovili jsme nějaký castingový agentury, jo, protože zpočátku jsme si říkali, to možná se nepovede, ty holky budou jako vždycky působit starší. Ale vlastně tenhle ten trik se ukázalo, že klapne. Že lze najít holky starší 18 let. My jsme věděli, že ty herečky musí být starší 18 let, protože je budeme vystavovat jako perverzním různým výrokům a že je dost dobře možný, že ty chlapíci se budou, že, svlíkat, posílat různý, dneska se říká dickpiky. Takže jsme věděli, že potřebujeme ty herečky starší 18. Taky jsme řešili, jestli nenajdeme kluka, herce, ale tam to bylo mnohem složitější, protože tam fakt ty... Ten věk už je poznat. Rysy v té tváři, fousy a tak dále. A hlas. To je někde jinde. No... Takže to vzniklo takhle, jako jak doopravdy ukázat, jak ukázat, co se doopravdy děje, když tomu zneužívání dochází. A věděli jsme, že když se nám to podaří zachytit, že to bude mít silný účinek, že to nebude, že se o tom mluví, nebo že na to někdo vzpomíná, nebo že nějaký policajt nebo psycholog to popisuje, ale že ty diváci s tím budou konfrontovaný, takmer, tak říkajíc, v přímém přenosu a doufám si tvrdit, že tohle se povedlo. No. To se určitě povedlo. No, vy jste vybrali na Hit-Hitu 3 miliony korun. Chtěli jste 850 tisíc, vybrali jste 3 miliony, což byl jeden z nejúspěšnějších projektů na Hit-Hitu. A čekali jste na základě úspěchu téhle kampaně, že pak ten film bude tak úspěšný v kině? Nebo možná on by byl ještě úspěšnější, kdyby se kina nezavřeli, že jo? Ale i tak, jestli nepletu, tak je to nejúspěšnější český dokument všech dob. No dokonce to byl nejnavštěvovanější film jako i mezi hranýma filmama toho vůbec, roku. Toho roku. A tak ten rok byl ale poškozený tím covidem. No. My máme nějakých 640 tisíc diváků. My jsme měli víc milníků, jo? To je taky u crowdfundingu jako důležitá věc. A ta první hranice byla, já si vybavuju 850 tisíc, ale věděli jsme, že těch prostředků potřebujeme víc, protože jsme to roztočili v dluzích. Dokonce jsme si museli půjčit.
od jedné sympatické velké firmy. A točili jsme to trochu na dluh. Ono se to prostě prodražovalo. A především proto, že v tom prvotním konceptu byl ten pokoj jenom jeden a ta herečka jenom jedna. Ale nám záhy došlo, že jich potřebujeme víc, že by potom někdo mohl říct, že ta holka je taková nebo maková, velký oči a protože to tak bylo, nebo že potřebujeme, aby, a myslím si, že ten casting se docela povedl, že ty holky jako charakterově a tak, jak působily, takže že jako by pokryly celou škálu možných dětí, který by se v těch situacích různě chovaly. Ale tím se to pochopitelně prodražilo, protože najednou ty pokoje, ten ateliér musel být mnohem větší, že jo, celý ten, holky jsme museli zaplatit a tak dále. Potom jsme třeba museli i jejich ochranu řešit. A. Takže se to tím, ten rozpočet tím jako velmi nabopnal. No a tak proto jsme šli do crowdfundingu a pochopitelně jsme netušili, že to takhle zafunguje, no, jako to bylo strašně příjemné překvapení a dodalo nám to obrovskou jako energii ten projekt dotáhnout, protože to naznačovalo, že kolem toho uvedení jako ten zájem bude. No, to je pravda, už to začalo vlastně první ukázkou, ne? Že jako vyšla první ukázka a už jako se spustil obrovský hype. To je si myslím u crowdfundingu nebo na Hiditu klíčový, protože to video, který by tam ten projekt měl prostřednictvím toho videa, by se měl prezentovat, tak to je to první, co ty lidi vidějí. Takže jako když bych měl někomu dávat rady, tak tohle video by mělo být prostě udělaný pořádně a mělo by být naprosto z něj srozumitelný, co vzniká a co vlastně o tu podporu žádá. No, některé hlášky z toho dokumentu už zlidověly, jako 12, tak to je pohoda a takovýhle. To jsme třeba vůbec, jako, to, my jsme měli nějaký tipy, to je jako neuvěřitelný, mě to připomíná, jak různí hitmakeri říkají, že když vydávají desku, takže typujou, která písnička se rozletí do světa a nakonec je to vždycky jiná. Tak tohle se nám přesně stalo, že my jsme s Bárou ve Střižně měli nějaký typy, které věty by mohly jakoby uvíznout. Zafungovat nějak a ty nikoho nezajímají. A my jsme si mysleli, že to bude, já si tady jenom něco leštím. To říkal možná i ten stejný člověk, ne? Co pak říkal, to 12, to je pohoda v tom sklepě. U něj jsme si mysleli tohle. Jasně. Ale nakonec to bylo se něco úplně jiného. To byla pohoda. My jsme se bavili mimo záznam ještě, než jsme začali ten rozhovor o dopravních nehodách. Ty máš teďka nový film 13 minut. Řekl bys nám, o čem to je? 13 minut je celovečerní dokument, ve kterém docela zevrubně analyzujeme 5 fatálních dopravních nehod. V jejichž mechanismu té nehody klíčovou roli hrála nepřiměřená rychlost. A vlastně se podařilo získat svědectví 5 viníků, 5 dopravních nehod, který dopodrobna vyprávějí, jak tomu došlo, za jakých okolností, kam spěchali, proč jeli rychle. A jsme to spolu s nima rekonstruovali a je to takový jako překvapivý, možná zajímavý princip, že tím, jak jsme ty nehody rekonstruovali tak vteřinu po vteřině úplně přesně a za účasti herců a kaskadérů a psychologů a těch odborníků na ten nehodový děj, tak se ukazovalo, že každý z těch, tak každý z těch viníků si to chtěl pamatovat trochu jinak, než jak to doopravdy bylo. A když se to, když se udělá takovejhle rentgenový řez tou událostí, takže si vlastně všichni museli přiznat, že to bylo ještě trochu jinak, že ten klíčový moment toho průšvihu, který vedl k tomu, že třeba ve 4 případech někdo zahynul, takže oni sami ty viníci si nechtěli připustit, že třeba v ten klíčový moment jeli v protisměru. Zajímalo by mě, jak si vybíráš projekty, které točíš. Musí tě to asi nějak zaujmout, že jo? Nebo musíš k tomu mít nějaký vztah? To je blbý, když teď zrovna to v síti a tak, to jsem řekl blbý. Ale víš, jak to myslím, prostě jako na základě čeho si vybíráš ty projekty?
Hele, to je, na tohle já jsem jakoby opakovaně tázán a jsem z té otázky vždycky lehce nešťastný, protože on to nemá žádný pevný klíč, jo. To já tomu říkám, že to je nějaká taková podivuhodná alchymie, co mě jakoby zaujme, no, že protože jeden z mých, jako když by se mě ptal, který z mých filmů, k němu mám třeba nějaký jako hodně osobní vztah, tak se má takový dlouhatánský název Vše pro dobro světa Anšovic. Uh-huh. Pojednává to o vesnici v Moravskoslezském kraji, kde vyrostla na polích automobilka Hyundai, se má teďka říkat. A já jsem tam točil v době, kdy ty místní zemědělci a sedláci za boha nechtěli prodat ty pole, protože některé ty rody se tlačily po 6 generací a vlastně tam vznikla taková šílená takřka vyvlastňovací nálada, kdy ta automobilka tam teda vyrostla, i když ji tam nechtěli ty místňáci. A strašně mi to bavilo a natočil jsem si to úplně po svém a takovým jako vlastně hravým způsobem, protože tam jako souboj Zelárny Nošovice s korejskou automobilkou, taky ty dva provozy tam tak jako spolu soupeřej, vyhrajou auta. A nakonec na těch polích rostou auta, ne zelí. A když by ses mě ptal, proč zrovna tohle, tak jsem... Protože jsem dumal, jsem si říkal, proč jsem pro boha strávil 2 roky v Nošovicích. Tak jsem si vzpomněl, že s babičkou Mílou ona měla obrovskou zahradu v Olomouci a jsme tam hodně jako okopávali ty brambory, protože já jsem jinak pražský dítě, který by jako asi k půdě žádný silný vztah neměl. Tak když bych psychoanalyticky se snažil takhle jakoby pohrabat sám sobě, tak do těch Nošovic mi pravděpodobně jakoby zavály tyhle okolnosti. Jo. Ale proč třeba těch 13 minut jsem na to kejvnul? Jsem taky jako trochu neposlušný řidič, možná jsem si říkal, že si tím trochu sám sobě nastavím zrcadlo. A přiznám se na rovinu, když jsem pochopil, že bude příležitost ty nehody rekonstruovat, že tenhle ten nápad bude tím investorem, což je Česká asociace pojišťoven, podpořen, tak já jsem nikdy v životě s kaskadérama nedělal. Tak zároveň jako ten filmař ve mně si představil, že si budu moct pro účely filmu, který snad má jako smysluplný vzkaz rozbíjet auta a koho z nás kluků by to nebavilo. No to jo, to jo. Tak mám poslední otázku. Který dokumentaristy nebo filmaře obecně máš rád? Nechci říct jako tvůj vzor, ale klidně prostě jako kdo tě inspiruje. Jasně. Na jaký filmy se rád koukáš? Tak já udělám takovej, jako každýho, koho by zajímalo, jak můžou dokumentární filmy vypadat a že můžou vypadat ještě mnohem zajímavěji, než jak jsou prezentovány v televizi nebo na Netflixu, tak mu doporučuji, aby vyrazil vždycky na konci října na festival v Jihlavě. Uh-huh. Tam je Mezinárodní filmový festival dokumentárních filmů Jihlava. A je to skvělá akce, která trvá asi 5 dnů. A už má i jako mezinárodní vyhlas, jíždí se tam filmaři z celého světa, jsou tam diskuze s těma filmařema. A koho jako zajímají dokumenty, tak tam jako uvidí, že ta žánrová pestrost je, jo, že od experimentu až k nějakým eseistickým tvarům, anebo naopak jako TV reality, ale která je daleko kvalitnější než nějaký vyvolení a podobně. Tak to je jako první zorientování. Pro mě byl zásadní pan profesor Karel Vachek, skvělý filmař, to byl prostě současník Věry Chytilový a Evalda Šorma, byl to vlastně představitel československý nový vlny, ale komunisti ho vyštvali, on byl se svojí paní dlouho v Americe a začal točit až v 90. letech, ale natočil strašně chytrý, skvělý, zábavný, takový jako filmový romány. Inspirativní mi přijde Martin Mareček, můj kolega, kamarád, dokumentarista, ten teďka udělal film o Kamilu Filovi, filmovým kritikovi, který chtěl nabrat desítky kil svalové hmoty, že chtěl za sebou udělat. Takže intelektuál, který chtěl být prostě největší maskulatura. A je to strašně zajímavý film o
krizi mužství, jmenuje se Síla, doporučuji. Aha. Honza Gogola, český dokumentarista, je skvělý, ale zároveň mě třeba, najděte si filmy Hanekeho, nebo Petr Václav dělá skvělý filmy, já nevím, Wes Anderson, jako, mohl bych jako pochopitelně takhle jako bloudit do světa, zase se vracet. No Wes Anderson, tam máte podobný ten vizuální styl, viď? Jako ten to jsme zlatý řez a tak to, jako... To jsme trošku to, jasně, to jsme trošku, ten střed jsme si vodili. Jo. Vím, že jsme si pouštili nějaký jeho záběry, no. A co jsem v poslední době si pouštěl, to je takový úplně zapomenutá věc, Jan Švankmajer, jehož a animovaný proslovený věci známe, tak v roce 68 natočil film Zahrada, 16-minutový. Tak ten se dá najít na internetu, vřele doporučuji. Je to dobrý, jo. Geniálně, je to čistě hraný film bez animací. A je to taková jako miniatura lahutka. Jenom abych řekl něco úplně konkrétního, abych co by možná nepřišlo nikomu do cesty. No tak jo, tak já ti mockrát děkuju za rozhovor, bylo to moc zajímavý a super. Děkuju, že jste nás poslouchali a budem se těšit příště. Ahoj. Naschledanou. Všechno nebo nic.